A Dominik Jakeš právě nyní přijíždí na startovní rampu, podporován ze sedadle spolujezdce Vítězslavem Paďurou. Takže další kapový Adam. Ty body za neúčast na Šumavě, ale jinak máte tím skvělou. Takže budeme zvědaví na jejich souboj a nezbývá než se těšit. Tak uvidíme kdo z koho, jestli bude ve Vyškově rychlejší Jakub Jančík, anebo právě Dominik Jakeš. Co loďky, kurňa, od...
No a my jdeme k Opel Adam Cupu, který ve Vyškově měl svoje další klání, přičemž nejrychlejší posádkou v rámci Opel Adam Cupu se staly Dominik Jakeš a Vítězslav Baďura. Nicméně Jakub Jančík skončil velice brzy, vlastně už v cíli první rychlostní zkoušky, takže Dominik Jakeš zůstal osamocen, tato soutěž pro něho nebyla vůbec jednoduchá. A do cíle si tedy dovezl další vítězství v Opel Adam Cupu. Na místě zapatří k vyhradenému závodu, no. Teď sprček je nějak víc nakonec. Vy jste tam v úvodu taky měl ve výsledcích napsáno, že jste měli nějaký problém, nějaký výlet mimo trať, tak k čemu na té první rzetě došlo? Tak byla tam jedna zatáčka, která utahovala trošku více, než si mysleli a byli jsme chvilku ranku, takže a naštěstí to bylo na louce, takže dobré. No a vlastně vy jste od té druhé rzety všechny vložky vyhrávali, takže z vašeho pohledu to vypadá jako bezproblémová soutěž. Jo, my jsme i trošku polevy, jak ten Kuba ustoupil, takže to nějak v pohodě. Tak my vám gratulujeme. No tak to je ještě nějaká možná dodatečná pomsta od spolujezdce. Ty se budou hodit v rámci celkového pořadí Opel Adam Cupu, přičemž Dominik Jakeš vstupoval tuším, že z druhého místa před startem Vyškovské rally.